druhý den hledám mobil. Prohledala jsem všechno. Asi jsem ho nechala v šatně tělocvičny. No a teď neděli. Nemám nikde stání, jsem z toho nervózní, nemůžu se na nic soustředit. Přeci potřebuju být v obraze. Potřebuji vědět, co se děje na Facebooku, Instagramu, WhatsAppu, ne? Adélo, a nezdá se ti, že je něco špatně? Mám z toho, co říkáš, takový pocit, že jsi na tom závislá. Tohle všechno nás okrádá o náš čas, o naše mládí, o energii a nadšení, kterou nám dává Duch Svatý. Nutí nás to žít ve virtuálním světě. Myslíš, že jsi takhle v bezpečí? Že když z toho vyjdeš, že budeš riskovat, že se ti budou druzí posmívat? Že jsi naivní a nemoderní, když čteš, sportuješ, studuješ nebo pomáháš druhým? Poslouchej, něco ti přečtu. Jsou to slova svatého Evangelia podle Marka. Začátek Evangelia o Ježíši Kristu, Synu Božím. Je psáno u proroka Izajáše. Hle, já posílám svého posla před tebou. On ti připraví cestu. Hlas volajícího na poušti. Připravte cestu Pánu. Vyrovnejte mu stezky. Když Jan Křtitel vystoupil na poušti, hlásal křest pokání, aby byly odpuštěny hříchy. Vycházel k němu celý judský kraj a všichni jeruzalémští obyvatelé. Dávali se od něho křtít v řece Jordánu a přitom vyznávali své hříchy. Jan nosil šat z velbloudí srsti a kolem boků kožený pás. Živil se kobylkami a medem divokých včel. Jan kázal. Za mnou už přichází mocnější, než jsem já. Nejsem hoden, abych se sehnul a rozvázal mu řemínek u opánku. Já jsem vás křtil vodou, ale on vás bude křtít Duchem Svatým. To je evangelium na tuto druhou adventní neděli? Ano, evangelium. To je přece radostná zvěst vyhlášená Ježíšem. Znamená boží pokoj a spásu pro lidstvo. Znamená vysvobození od hříchu, znamená vysvobození od vnitřních pout. Takže čas spásy začíná vystoupením Jana Křtitele. Ohlašuje toho silnějšího, který přichází po něm. Po něm přichází Mesiáš, nositel spásy. Ten bude křtít Duchem Svatým. To ano, ale evangelium není jen proto, abychom se ho přečetli. Ale je to výzva, abychom změnili svůj život. Protože ty zprávy na těch sociálních sítích nejsou pro nás tak důležité. Jakou výzvu máme najít v dnešním evangeliu? To, že Jan Křtitel vystupuje na poušti, je ve shodě s Božím slovem? Jak mám rozumět slovům proroka Izajáše? Hlas volajícího na poušti. Připravte cestu Pánu, vyrovnejte mu stezky. Když se podíváme na to místo, kde Jan Křtitel vystupoval, jednalo se o dolní část údolí řeky Jordánu, blízko ústí do Mrtvého moře, nedaleko od Jericha. Takže zmínka o poušti má ještě větší náboženský význam? Ano. V Markově evangeliu slovo poušť označuje boží blízkost. My, chceme-li zakusit boží blízkost, musíme vyjít z hluku města a ze schonu tohoto světa. Stišit se, zastavit se. Pokud se nestišíme a nevymaníme se z chaosu tohoto světa, můžeme jen snít o tom, že Bůh zasáhne do našeho života, že my uslyšíme jeho hlas. Máme připravit cestu Pánu uvnitř sebe samého. Vyrovnat mu stezky ve svém srdci. Adventní čas je o osobním příchodu Ježíše ke každému člověku. Další část evangelia mluví o pokání a vyznání hříchu. Jan Křtitel to říkal před 2000 lety. A já to vnímám tak, že i dnes příprava na příchod Ježíše spočívá v obrácení, v napravení života. Vždyť Ježíš je světlo, není tam, kde vládne temnota a hřích. A tak slova, abychom připravili cestu, znamená obrátit se k Ježíši od vztahu k pouhým stvořeným věcem. Je důležité být si vědom svých slabostí, své náklonosti k některým lákadlům. Jako například závislosti na mobilu, sociálních sítích, televizi nebo své pohodlnosti. Přiznejme si, že náš život je často zápasem o to, abychom to udrželi na úzdě. A abychom měli jistotu, že jenom Ježíš a nikdo jiný, nic jiného, nemá nad námi vládu. No to je velká výzva. Je to velká výzva, ale ti, co to dokázali před námi, například svatá Teresa z Kalkaty nebo svatý František z Assisi, ti také nebyli hned pochopeni. To jsou ale svědci. Mám rád jedno rčení. Světec je pouze obrácený hříšník. Evangelista Marek ještě k tomu popisuje poměrně detailně šat a způsob života Jana Křtitele. Myslíš, že to má ještě hlubší náboženský význam? Jasně, vysvětlím ti to.
Oblečení a potrava Jana Křtitele poukazuje na zřeknutí se pozemských hodnot a všeho kvůli Bohu. Šat z velbloudí srsti je symbolem toho, který nosí náklad druhých a kráčí pouští. Je to symbol Krista. Kožený pás je symbolem poutníka, který je na cestě a ví, že je třeba jít a nezůstat stát. Je to i výzva pro nás, abychom my nezůstali stát. Abychom dokázali vyjít ze svého pohodlí, svých zvyklostí, špatných návyků nebo závislostí, kvůli kterým k nám nemůže Bůh přijít. Advent znamená připravit dům svého srdce, aby Mesiáš mohl vstoupit. Ať tento čas správně a intenzivně prožijeme. Víš co? Pomodlíme se za tento čas, ať ho správně prožijeme. Milí diváci, pomodlete se s námi. Dobrý Bože, ty jsi pramen veškerého požehnání. Požehnej nám všem, abychom se stali požehnáním jedni druhým. Naplňuj svým požehnáním celý svět, abychom i my dokázali vnímat tvůj svět jako jedno velké požehnání. Naplňuj svým požehnáním všechny naše blízké. Dej, ať všude vnímáme tvé požehnání. V tichu, v modlitbě, v setkáních, v rozhovorech, při práci a vůbec ve všem, co prožíváme. Požehnej nám všem, milosrdný Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. A dáme úkol? Milí diváci, napište nám, co všechno jedl Jan Křtitel na poušti. Správné odpovědi pište na adresu vesela@bcb.cz. Tři nejrychlejší z vás dostanou odměnu. Těšíme se na vaše odpovědi. Tak zase příště. Ahoj! Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenas.online. Za jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme.